Milí diváci, my se pomaličku, pomaličku blížíme do finále a viděli jste náš, nebo měli jste možnost sledovat náš čtyřdenní stream rozhovoru, komentářů, reportáží a my vlastně další takovéhle živé vysílání chystáme jestli ne dříve, tak určitě na začátku roku 2023 na výstavě Infoterma v Ostravě a proto naším hostem nebo mým hostem je v tuhle tu v tuhletu chvíli tady Alena Bojáková, ředitelka výstavy Infoterma v Ostravě. Ahoj Alenko. Ahoj Aleňko. další, milí diváci a děkuji za pozvání. Uh, v letošním, vy víte, že na Infotermě vlastně vysílali jsme i Infotermu online v těch vážných dobách. My na Infotermu jezdíme rádi a vy, kdo tam jezdíte, tak víte, že Infoterma je vždycky beznadějně vyprodaná výstava s frontami návštěvníků u pokladen. A je to také první takováhle odborná výstava nebo výstava o vytápění, o TZB a o, ale dneska i už o úsporném stavění první výstava v kalendářním roce. A díky vlastně tadyhle tomu termínu, to byla také výstava, kdy kdysi před lety startovala vlastně tenkrát první zelená úsporám a od té doby si vlastně Infoterma nese takové to, to moto smysluplné využívání obnovitelných zdrojů a vlastně začala se tam mixovat ta historie klasického vytápění, úsporného stavění a obnovitelných zdrojů. Dneska samozřejmě po těch letech už Obnovitelné zdroje se tam staly standardem a velkou částí výstavní plochy. Tak jak se Ostrava z Hornického města změnila na krásné a zelené město, tak takovým způsobem se proměňovala i výstava Infoterma. Ale e, víme, že vlastně v době covidu výstaviště Černá louka v Ostravě, které je pro infotermu domovským přístavem, zůstalo zavřené, takže otvíráme v lednu 2023 po covidové pauze. E, Alenko, jak to v současné chvíli vypadá? Jak se těšíte, jaký je stav příprav? Ano, další měla jsi pravdu, že z černé zakouřené Ostravy dříve ocelového centra republiky je dneska klasické moderní město. A máš pravdu, že za těch 28 roků jsme toho opravdu s infotermou zažili hodně. Ať už to byla celoplošná plynofikace, potom zateplování všeho, co se v domech a chatách zateplí dalo, výměně oken. Pak to přišla doba regulace teplot v jednotlivých místnostech. Nastínila si, byli jsme u začátku a velkého bumu tepelných čerpadel, kombinace energií, rekuperací. Pak přišla doma ener doba energeticky úsporných domů, pasivních domů. Pak nás legislativa donutila vyměnit kotle na tuhá paliva a dneska je to období fotovoltaiky, akumulace a skladování energií. Výstavu chystáme na 23. až 26. ledna, klasicky od pondělí do čtvrtku, tentokrát je od 10. do 18. hodin. I v Ostravě už se lidi ne Naučili pozdě vstávat. A tak to nejde o to, že by se pozdě vstávali, ale jde o to, že nám přišlo, že pro ty vystavatele to je náročné tam být opravdu od 9 do 18 hodin, tak jsme to posunuli na těch, od začátek od těch 10. 10 hodin a ten poslední den do 16 hodin. Uhum. Jak si říkala, vystaviště Černá Louka je nám plně k dispozici, uh, už máme domluveno, že i kdyby ná, náhodou nebo nedej bože nastala doba nějakých covidových situací nebo něco mají náhradní řešení, čili vystaviště je plně celé. Naše. Když jsem říkala, jak se tam vlastně vyvíjely ty výstavní plochy a ta náplň výstavních ploch, tak ti, kdo na infotermě byli, tak ví, že vy vlastně v, té, v těch posledních letech vlastně u vstupu jste měli takovou expozici, kterou jste vystavili vlastně tam svět ve světě, úsporný dům, kde se prezentovaly určité technologie. Jaké novinky chystáte, nebo jaké, co se ti honí v hlavě na letošní, nebo ne letošní, roční 2023? Ano, máš pravdu, že dva roky jsme zahajovali výstavu uh, vstupní expozici Dům plní energie a informací. Byl to uh, časově velmi náročný projekt, ekonomicky velký náročný projekt, Myslím, že zdařili projekt, ale myslím, že už ta doba... Už je to pryč. Už je to vyčerpané, to téma a chystáme na Infotermu zase něco nového. Ještě nechcou předjímat, co, ale vstup bude opět barevný, mm -hmm. veselý a doufám, že se návštěvníkům bude líbit. Když říkáš, návštěvníkům se bude líbit, tak Infoterma je v lednu. V době uh, uprostřed zimy, uh, my když na infotermu jezdíme, tak víme, jak vypadá dálnice Praha-Ostrava. Dost často je to jako hodně náročné vystavovat ale ta přejedu se svými omraženými auty. A přesto, když překročí uh, návštěvníci první den výstavy, tak vy máte vždycky výstavu nádherně vyzdobenou, jarním, jarní květenou. Je tam nádherná uh, květinová výzdoba a vždycky je to takový jako svět ve světě, jaro, jaro v zimě. Uh, to uh, si zachováte, protože to byl jako krásný kolorit výstavy Infoterma. Určitě, protože uh, chceme, aby to byla výstava. Výstava je o toho, že tam je něco pěkného. Uh -huh. Právě proto dbáme na to, aby prostě. No počkej, pěkné jsou tam ty čerpadla, kotle, <laughs> větrání a cihly. <laughs> Ale všechno souvisí se vším. Taky když máš doma dům. A chceš prostě nejen tam mít teplo, ale chceš tam mít i pěkně. Aha. Takže tak tak se snažíme i tu výstavu pojat, aby to bylo vždycky i příjemné z toho estetického hlediska. Uh -huh. uh, A určitě tomu tam bude i příští rok. Tak to se, to se také těšíme. Uh, my jsme vlastně uh, už taky řadu let jsme spolu pořádali s vámi vlastně výstavu top výrobky Infoterma se to jmenovalo. Uh, bylo to tak, že vlastně hlásit se mohli vystavovatelé, mohli přihlásit nějaké výrobky, které vlastně vystavují nebo které oni chápu jako chápou jako to, že se nejvíc prodávají, jsou, jsou, trendy nebo jsou to i novinky. A hlasovat vlastně potom mohli návštěvníci u nás na portálu, což bylo fajn, že jsme vlastně to hlasování probíhalo před veletrhem a zase tak předpokládám probíhat, takže vlastně bylo to takové to těšení na infotermu. A co ale byl hodně velký benefit, že vy jste vlastně tyhle ty výrobky byly, měli jste vlastně u toho vstupu byla expozice, kde tyhle ty výrobky jsou vystaveny. To znamená, vy jste se na ně mohli těšit, vy jste pro ně mohli hlasovat a pak jste se na ně mohli přijet podívat. Tohle to bude zase letošně. Určitě, proces. taky jsme spustili přípravu této si myslím, úspěšné a zdařilé, mm. zdařilého projektu. Do 15. listopadu můžou naštěvníci, teda naštěvníci vystavovatele zasílat své přihlášky k vám do redakce, pak se to u vás graficky zpracuje a uh, čtenáři portálu TZB Info budou moci, jak už si zmiňovala, hlasovat a poté se tyto výrobky představí na infotermě s tím, že vyhlásíme mm. vítěze. Jasně, takže čtenáři mohou takhle, vystovatele by měli teď hlásit, ano. čtenáři pak budou hlasovat v prosinci a v lednu na infotermě se opět vystovatelé mohou těšit na nějaký uh, krásný úlovek Určitě. do svých uh, vitrín u svých úspěchů. Určitě, určitě. <laughs> Infoterma byla vždycky vyhlášená i tím, že vlastně na zahájení výstavy byla velká tisková konference, která nebyla jenom o tom, zahajujeme výstavu, ale vždycky jste tam měli celou řadu hostů a vlastně bylo to hodinová diskuze o aktuálních tématech, ne? Tak jako o výstavě jako samotné, ale o tématech, které výstava jako reprezentuje. I tohle to se bude opakovat. Opět chystáme v pondělí od 11 hodin takové zahájení a následnou diskuzi. Vystava se tradičně koná pod záštitou Ministerstva Průmyslu, životního prostředí, Státního fondu, Hospodářské komory a Moravskoslezského kraje, čili očekáváme zástupce těchto státních institucí, že mm -hmm. přijdou a řeknou mám co se vlastně co se, bude dít, co se bude dít co můžeme očekávat protože doba je strašně nejistá nepředvídatelná a těžká Pro každého z nás. Uh -huh. uh, pro vás uh, takový, mě vlastně, když o tom hovoříme, o tom slavnostním zahájení a co se tam řekne, a že je tam vždycky nějaké uh, téma, které vlastně je pro turbu aktuální, tak uh, mě teď napadá jeden vtip, za který mě asi ředitel Státního fondu životního prostředí, pan Valman, možná nebude mít rád, protože uh, vlastně v době, kdy tenkrát se zahajovala výměna kotlu, tak já jsem se ho na tom uh, letom zahajovacím fóru ptala, co se stává. Ne 1. září v roce 2022, ano. což byl ten termín, ke kterému vlastně končila výměna kotlů, a vlastně bylo to, bylo to datum, ke kterému byl poslední den provozu starých kotlů. A protože to tenkrát bylo úplně čerstvé, tak um, on úplně samozřejmě nevěděl, protože to bylo v nedohlednu, když to takhle zjednoduším. Tak úplně mi řekl, no, já vlastně nevím možná nic. A když se na to zpětně dneska podíváme, tak 1. září 2022 se opravdu. Nestalo nic, měl pravdu. protože měl pravdu. Současná situace dotační energetická s cenami energií vlastně způsobila to, že vlastně výměny kotlů se o dva roky pro soukromníky odložily. Samozřejmě pozor, pro podnikatele ten termín zůstal platit, ale pro soukromníky se to odložilo, takže výměny kotlů běží dál. Vy to vidíte i na TZB info. Ale je to i téma pro to pokračování výstavy, to znamená, že vlastně běží tam ještě pořád výměna kotlů za staré kotle, nové, nové zdroje. Je to téma i pro ten letošní rok? Určitě to bude téma i pro letošní rok. Připravujeme doprovodný program a tam chceme právě představit i to, co se, co se na ministerstvech nebo co, co je vlastně předpokladem toho, co se bude dít uh -huh, jako v uh -huh. následujících letech. Chtěli bychom znát nějaké vize, projekty a, a tak, ať se. Člené mohou zorientovat. <laughs> Jasně. <laughs> Takže to my, to díváci, my jsme vám prozradili, na co se já i paní Bujáková budeme ptát na zahájení infotermy našich hostů. Doufám, že potom, co jsme to teď tady vyhlásili, tak nějaký, nějaký hosty vůbec budeme mít, protože samozřejmě situace je je obtížná i pro státní zprávu nebo i pro uh, vlastně lidé ve vládě, kteří o něčem rozhodují. Tak samozřejmě teď je těžké říct, co bude v lednu a, a budeme doufat, že v lednu budeme vědět, co bude v únoru, ale ano. Je těžká doba, je, jak my mluvíme s vystavovateli, tak spousta vystavovatelů říká, my bychom šli na výstavu, my, my máme rádi, ale my nemáme co nabízet. Prostě taková panika, která zavládla v republice, je, nastala, že je skoupeno veškeré krby, veškeré prostě lidé se vracejí ke kotlu na tuhá paliva zpátky. Lidé nemají dostatek odborníků, kteří by prováděli TZB práce. Mm -hmm. Jo, Že víme dobře, že tady bylo koncepčně špatně nastavené učňovské školství jako v mm -hmm. minulosti. Že dneska prostě firmy zhání odborné pracovníky, a i proto chceme dát na výstavě více místa odborným školám a mm -hmm. představit to řemeslo. Mm -hmm. Mm -hmm. Aby se uh, něco jenom se... asi proto, že chápu, že ty už jsi ve víru výstavy, tak že se možná neměla šanci sledovat naše vysílání, ale pro vás jenom takové malé opáčko. Byl tady vlastně ředitel střední odborné školy na Jarově, který říkal, že v letošním roce vlastně naplnili všechny učební obory. Hmm. To znamená, je to taková nějaká vize, že situace v, v nabídce řemeslníků se bude zlepšovat a měl i takovou vlastně výzvu pro rodiče letošních devátáků, že ten příští rok ještě bude i vlastně ten ročník dětí ještě silnější, to znamená, ta situace eh, není úplně jednoduchá. Takže kdo koho to zajímá, může si pustit zpět rozhovor s panem eh, Janečkem, ředitelem střední odborné školy Jarov. Takže i to jsem ráda, že tohleto téma na infotermě zazní, protože samozřejmě je to téma, eh, téma určitě aktuální. Takže ještě Alenko, prosím tě, ještě jednou. Výstava infotermá v Ostravě bude. Bude kdy? Bude od 23. do 26. ledna, pondělí a čtvrtek na výstavišti Černá louta v Ostravě. Od 10. do 18. hodin, ve čtvrtek do hodin 16. Dobrá, takže koho, koho Infoterma baví a nás baví, tak se uvidíme na Infotermě. Děkuji, Alenko, za, za rozhovor. Děkuji, Dáši, a těším se se všemi na výstavě v lednu v Ostravě. My tež. Takže, milí diváci, počkejte s námi, vydržte s námi uh, ještě na závěr vysílání.